Vítejte zpátky. Dnes je to zhruba 2 týdny od toho, co jsem vyhlásil soutěž. Říkal jsem, že zhruba ty 2 týdny tu soutěž vyhodnotím. Takže je mi ctí, že už vím výsledky. Jsou docela zajímavé, upřímně jsem takové výsledky nečekal. A pojďme do toho. A rozhodl jsem se, že tedy budou 3 vítězové z řad teda diváků, kteří se zúčastnili soutěže. A jsem za to rád, že se zúčastnili, protože jejich komentářů bylo docela dost, takže jsem se rozhodl, že teda nakonec budou 3 místa, což si myslím, že je super. A bude se teda jednat o 2 z těchto setů, které byly v těch videích. A jedno teda zázračné koště. A ceny se budou rozebírat podle toho, koho jsem jak určil, takže chtěl bych to jet po pořadě, podle těch jednotlivých míst, takže kdo co si vybere, tak potom vlastně na 2. místo zbydou ty 2 zbylé odměny a 3. místo logicky dostane odměnu, která vlastně zbyla. Ale myslím si, že ve všech případech to bude celkem, si myslím, pěkné, protože přece jenom lidi se účastnili toho eventu s tím, že chcou vyhrát jeden z těch setů anebo zázračné koště, takže si myslím, že nikomu nebude vadit, když vyhraje 2. nebo 3. místo. No a teď teda asi první bych měl shrnout, které sety vyhráli, a potom můžu říct, kteří lidé vyhráli. A takže co se týče setů, tak teď aktuálně se nacházím na lidmi 3. nejlépe hodnocený set, a to je Nostalgie. Tento set jsem dělal vlastně podle původního setu, který jsem kdysi mýval v dokumentu 10. A prostě se mi líbil tady tento styl a celkově mě to tvořilo takovou tu nostalgii, protože jsem s ním hrál jako nejvíc z těch setů, které jsem měl do 10. Takže jsem říkal, hej, když už ho nemám, tak chtěl bych ho znovu mít. Bylo by to prostě by to bylo super mít něco, co prostě znám, s čím jsem lítal. A samozřejmě ty věci samotné nejsou vylepšené grizzly věci, tak jak to původně bylo. A původně jak to bylo složené do dokumentu 10. Ale ty věci jsou dokonce na level 9, takže jsem tak trošku skloubil to, co jsem chtěl, jakoby to, co hraju aktuálně, no teď aktuálně moc nehraju, to je pravda, ale skloubil jsem to s tím, co prostě aktuálně PvPčkuju, s tím, co jsem hrál vlastně kdysi, takže zdá se mi to neskutečně fajn. Jsou to vlastně 18, 17 i 22 tam jsou. Kalhoty se mi poštěstily. Takže a tak už se mi poštěstila, takže opravdu je to docela výhoda potom mít ty vyšší věci. Samozřejmě na druhou stranu řeknete si, a jako na ten level 9 není to trošku zbytečné. Na druhou stranu, když už je to prostě, když už si fakt chcete zahrát, tak je to taková investice, jako jo, bude mi brát třeba o 10 damage prostě míň, jo. A nebo co se týče slabších věcí, tak to docela vykryje některé. Ale jako je to spíš tak jako pro zábavu, není to fakt jako, že byste z toho vytěžili nějaké, že budete nesmrtelní nebo podobně. Jsem moc rád, že tento set skončil prostě v nejlepší trojce. A hlasování jsem udělal tak, že prostě se hlasovalo, každý měl pouze 1 hlas. A mohl hlasovat jenom pro set, který prostě si myslí, že je z těch 39 nejlepší. A takže to, že
13% prostě se komunity, která se účastnila toho mého té mé soutěže, prostě hlasovala pro tento set, tak mě to velice těší, protože určitě taky to hlasovali kvůli toho, že prostě si vzpomínají na ty videa, co jsem s tím setem točil a prostě jak to i kdysi bylo a podobně. Takže moc si toho vážím. A přejdeme asi k dalšímu setu. Tak jo, druhý set, tady mám ještě, tady jsem si dával ještě kostýmy. Druhý set, který teda byl nejlépe hodnocený, tak je Neutuchající bouře. Set je samozřejmě se společníkem a ještě s mountem, který docela k tomu jde, aspoň mně se to takto líbí. Nevolil jsem perleťového draka, protože ten bílej se mi zdál takový příliš jakoby vybledlý, jo? Protože přece jenom v těch šatech se dost přelívá i ta černá a naopak jsem si zvolil bílého mounta, takže prostě tady je více černá, tady je více bílá. Myslím si, že k sobě to neskutečně jde. A proto taky tento set skončil s 26%. 26% lidí volilo pro tento set. Takže si myslím, že dopadl dost dobře. Samozřejmě, co se týče funkčnosti, tak je to hlavně TD10. Ale je docela i brutální, jo? Když si vezmu, že kdysi jsem prostě byl absolutně nadšený, když jsem měl 2000 životů s knězem v tajném dokumentu 10. A tady prostě chápu, že už desítka se teď aktuálně nehraje, jo? A 6000 jako na levelu 20 si myslím, že je dost dobré. Docela šílenost. Původně, co se týče toho setu, tak taky jsem tady dával toto, ale prostě ta červená mi k tomu neseděla. Taktež původně tady bylo ještě toto oko, to jsem ale taky nezahrnul do setu. A nevím, jestli jsem zahrnoval srp, ale taky prostě se mi nejvíc nakonec líbil ten dračí trojzubec, že ten jsem tam nechal. Samozřejmě, pokud se podíváme na samotné věci, tak vždycky to byly asi 8, mám tu i 20, magie jsou docela solidní, jinak 17, 18, do té desítky to stačilo, akorát ten trojzubec, když už jsem říkal, jo, pořídím si eventovku, tak jsem říkal, že trošku jako investuju do toho, takže to dopadlo takto. Samozřejmě, kdybyste si chtěli ověřit, že je to opravdu trojzubec, že jsem jenom nepřeskinoval, já nevím, srp, tak samozřejmě tu věc můžete dát do lišty a ujistíte se, že původní věc byla trojzubec. Původní věc byla srp. A vidíte, že se tu ukázala dvojka, takže tu mám dva srpy v inventáři. Teď nevím, jestli toto byl srp, asi tohle byl srp, že? Ano. A vypoulené oko byl Armagedon původně, tuším. Jop, Armagedon. A takhle můžete vlastně se podívat na všechny věci. Třeba stříbrného inu a podobně. Tuším, že všechno jsem udělal stříbrný. Ne, není to. Toto je zlatý. OK, takže přehozené to trošku je. Je to docela zajímavé se takto podívat, co byly ty věci původně. Samozřejmě plášť srdce k tomu. A teď aktuálně prostě desítka je i s pláštěm, takže ten plášť jako ještě k tomu sedl, protože bílá a černá. Celkem to šlo. Tento set se mi hodně líbil. A dokonce jsem sám pro tento set hlasoval, že hej, sice mám jenom jeden hlas, ale jako můžu hlasovat pro sety, ne? Takže jeden z těch hlasů je i můj, protože tento set osobně se mi neskutečně moc líbí a byl to první set, který jsem vůbec jakoby
A jak jsem začal hrát znovu, tak jsem se stavil, takže je to taková už pro mě i taková trošku historie, no. Mám z ní neskutečnou radost. Je to fajn. No a přesuneme se teda k nejlépe hodnocenému setu podle komunity. A jsme u toho. Nejlépe hodnocený set všemi, s tím jsem absolutně nepočítal, protože za prvé PZK spoustu lidí kritizuje, a hlavně kvůli toho, že pokud máte prostě v ekvipu nějakou věc z PZK, nemáte to sladěné, tak to vypadá absolutně otřesně. Ale tento set naštěstí sladěný je. Je překvapující, že tento set se umístí jako první, dost jsem to nečekal, protože byl to tak trošku můj jako vedlejší projekt, nebylo to jako nic, co bych si zvolil jako hlavní věc nebo podobně. A celkově ty sety Apokalypsy byly dva. Jeden teda byl ledový a jeden jsem si zvolil jako džungli. A co je zajímavé, takže tady tyto sety jsem zvolil podle úvodního intra Heroes Might and Magic 4, kdy vlastně svět je zničený pomocí dvou hrdinů a jeden právě že vládne meči s obrovskou silou, který je meč ledu. A druhý meč je meč zkázy. No a tak jsem si to přejal jako dva takové strůjce apokalypsy. No a tak trošku jsem netušil, že tento set se překlene na absolutní jedničku. Jsou tu využité docela i netradiční věci, jako diamantová šavle, která se vůbec nepoužívá u skinování. Ale líbila se mi, že jakoby ty věci mají takový poison feel a tady tato má takový ten vroubek, který se používá u věcí prostě, které mají poisony a že to prostě bodnete ho a podobně. A samozřejmě Dunga, která není ani přizpůsobená na tento level, ale původně to měl být meč na level 9. A vypadá celkem obstojně, je to prostě taková klasická standardní katána. Je teda vedena v oranžové barvě původně, která trošku jde vidět. Maska šelmy, ta se mi prostě líbila nejvíc, přestože nekoresponduje ani prostě s tím původním typem, který je kroužkový. Kroužková apokalypsa. Ale prostě jsem si říkal, že ta škraboška k tomu prostě sedí tak trošku víc. No a plášť mám klánový, že jo. A nestvůru mám teda květinu, která se dá získat s minimálním drop ratem v lavovém dungeonu, takže docela dost pěkný pet. No a samozřejmě Tarantule jako mount, která se k PZ-ku hodí. Byl jsem docela překvapený, protože tento set původně nevyniká ničím, dalo by se říct. Má mounta, má drahého peta, že jo, ale to má spoustu setů. Jinak mnozí lidé nevědí, jak jsem vypočítával vlastně, co se týkalo setu, tak tu hodnotu, tu úroveň toho setu. No a to jsem počítal podle levelu schopností. Vždycky se podívám, třeba tady bylo 106 plus 3, takže logicky 109. A vždycky započítám všechny ty čísla a vyšel mi výsledek. Takže tento set ani není nejsilnější, ani level nemám nejvyšší a neřekl bych ani, že se nějak ten set prostě takto vyčnívá, ale hodnotilo ho jako nejlepší 39%, což je krásné.
porovnání prostě k ostatním se na něj shodlo opravdu velké množství lidí. Neříkám, že není pěkný, jo? Neříkám, že prostě k oblasti, kterou jsem vybral pro tento set, což je prostě 60 dokument, se nehodí nebo podobně, ale je to prostě pro mě farmící postava na houbu, jo? Je to prostě takový pro mě sidekick, když to tak řeknu. A byl jsem mile překvapený, že prostě tato postava sklidila takový úspěch, jako sklidila. Ale samozřejmě jsem za to rád. No a teď se dostaneme teda k vítězům soutěže. Já vím, že na to čekáte celou dobu. A chtěl bych teda říct, že bych byl rád, kdyby vítězové soutěže, protože jsem jim psal komentář, asi se k ním nedostal kvůli YouTube, kvůli notifikaci nebo jakkoliv, ale neodpověděl mi nikdo. Doufám, že to není tím, že nikdo nechce vyhrát. To by bylo prapodivné, sám bych se udivil. Ale byl bych rád, kdybyste napsali do komentářů ti zmínění, kteří vyhráli, aby napsali nick své postavy, server, na kterém hrají, a taktéž nejlépe dobu, kdy se tam vyskytují, protože nechtěl jsem je nahánět nějak na hře nebo podobně, protože to by mohl říct kdokoliv, že je jeden z těch výherců samozřejmě, a potom by se ozval ten pravý výherce, ale když to dal někomu jinému, a to je nesmysl, že jo. Opravdu to chci dát těm, kteří se účastnili na této soutěži, a jejich komentáře mě nejvíce jakoby, nejvíce se mi líbily, byly nejlepší těmto podmínkám, jaké jsem stanovil. A jedná se teda o mistra Saikuna, takže potřeboval bych nejlépe vědět, kdy se ve hře nachází, v jakou dobu, nejlépe nějaké hodiny, a nick postavy, na který chce vyhrát. A potom samozřejmě řeknu, které věci, ze kterých si bude moct vybírat. A Shaunus, a taktéž jméno postavy, server, a kdy se nachází ve hře. Pravděpodobně to budou dobývání, ale nemám tušení, někdo třeba nechodí na dobývka, nevím. A poslední je Kohai Yuki, taktéž budu potřebovat server, jméno postavy a dobu, kdy bývá online. Ať prostě se na to připravím a někdy prostě zajdu do té hry a budu se s těmato lidma moc domluvit. A to bude pro dnešní video všechno. A čau, čau.